Domácí hospicová péče ve Velkém Meziříčí. Domácí hospic Vysočina. Pracoviště Velké Meziříčí. Radka Jasanská, zdravotní sestra. Aneta Rubková, sociální pracovník. Dan Blaha, lékař. Olga Pospíšilová, koordinátor. Posláním domácí hospicové péče je všestranná podpora a pomoc vážně nemocným lidem v konečném stádiu nemoci a také rodinám a jednotlivcům, kteří o tyto osoby pečují. Nemocný člověk potřebuje i v závěru života ty, kteří ho mají rádi a jejich blízkost mu pomáhá pochopit a vyrovnat se s neodvratnou smrtí.